Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Podíváme se na Brawl tohohle z toho týdne. A zase nám štěstí nadělalo Nefariana. To znamená, že mám tu šanci vyhrát. Za nula. Arkano Ceron tohle. A není ideální začátek. Chtělo by to nějaký údernější. Taky nic moc, ale ujde to. Pomůžeme hrát tuhle dvojici v prvním kole. Reincarnate se bude hodit, až na nás zakouzlí nějakou ze svých living bomb nebo tak. Nebo corruption, na něco cenného. Je má taky docela štěstí, má v prvním kole Impa. Tak, podíváme se, co nám... Flame Cannon. To je docela dobrý, ale nemám moc to hrát. Kdybych si ten bite nechal na pozdějiš. Ale co, využijeme manu. S Nefarianem se nemusí nějak zvlášť jako... taktizovat. Prostě to tam sázíte jednoho draka za druhým. A on to většinou nezvládne. Takže chce ho zabít co nejrychlejš, než mu ta zbraň vyprší. Si asi nebudu moc dovolit tohle nepoužít. A to škoda. Pěkná věc. Zadrží nás na další kolo. Tenhle bohužel není legendární, to je pleva. Tak, možná konečně bychom dostali nějaký lepší draky, protože s tímhle, co máme v ruce, to vypadá pro soupeře docela dobře. Nemáme dostatečný útok, koukám. Razor War krát dvě. Mrkneme se, co nám nadělej. Snipe. Proč ne, klidně to dám. Takže takto. Takto. Tak co uděláš, kamaráde? No ne, že by to bylo dobře zahraný, ale prostě s Nefarianem se hraje docela dobře. Ty náhodní kouzla pomáhají hodně. No, dráček nám letěl. Tak co teď uděláš, kamaráde? Zvládneš tohle zabít nebo neutralizovat? Asi ne. To tajemství moc nezabralo. Co to děláš? Celku rozumný. Termetos taky pěkný. Commanding Shout. Dobře, no, proč ho nepoužít? Když nám přišel. Ještě dva tyhle cty. No, co se dá dělat. Living Bomb, bude to ještě vůbec k něčemu užitečný, dává to Living Bomb. A o to mám určitý chybnosti. Váže to legendární.
Double Blight. Nemáme už náhodou výhru? Myslím, že ty karty nevejdou do ruky. No, takže bohužel, tak to vypadá s Nefariánem, když hrajete. Nevím, jak se jim to povedlo, udělat to takhle nevyvážený. Nefariánem můžete hrát jako jakkoliv a pokud to hodně neskazíte, tak to máte v kapse. Tak zase příště, mějte se.